Krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to budou listopadový monthly favorites. A já jsem tenhle měsíc měla hrozně moc toho oblíbeného. Nevěděla jsem, co mám vybrat, tak jsem vybrala teda několik věcí, co jsem fakt pravidelně používala. No a co se týče vlasů, tak tady mám teda dvě věci. A vrátila jsem se tady k tomuhle nějakému Nutri Milk Spray od Subrini. On sice hnusně smrdí, takový jako zatuchl, nebo prostě mě to nevoní, ale vlastně se po něm krásně rozčesávají, necuchají se, jsou takový jemný a pak se docela i lesknou, jako je to docela možná vidět, nevím, prostě jako mám je teďka takový lesklejší po tom, co je teďka zase ten měsíc používám, tady tohleto. Je v tom pro vitamin B5 a keratin, a to bude asi ten keratin, protože se to teda leskne. Vlasy mám teďka potom fakt docela pěkný, je to teda pro suché a namáhané nebo zničené vlasy, takže no, já už je moc zničený nemám. ale tady potom spray je mám fakt docela pěkný, takže ten vám určitě doporučím a celý měsíc jsem ho používala. No, ale fakt smrtí. Ale tak to mi nevadí, to nějak, jako protože z těch vlasů to cítit vůbec není. Další věc, který jsem se víceméně vrátila, teda jsem mu tak nějak objevila ještě zapomenutý ve skřínce, tak jsem teďka používala několikrát tady tenhle ten kondicionér od Avonu. Je to na narovnávání vlasů, je to s makadamiovým olejem a aloe vera pro všechny typy vlasů. A on nádherně, úplně nádherně voní. Vlasy jsou po něm krásně jemný, lesklý, voňavý. Fakt úplně skvělý, jako má to hnusnou barvu, takovou jako zelenou, jo. Ale jinak je fakt úplně skvělý. Já myslím, že už tam ale ani nemají. Že to bylo nějaký, já nevím, kde jsem k němu vůbec přišla už. Když jsem se ho objednávala, to už bude fakt možná rok a půl. Mám ho už strašně dlouho, takže proto asi to bude. Takový jakože už asi k nedostání, ale jinak je fakt super. Posilující kondicionér je to. Dál tu mám dvě věci na tělo. A jednou je sprcháč, který mi prostě k tomuhle ročnímu období úplně sedí. V létě mi moc teda nevoněl, ale teďka se mi úplně hodí, je to taková výrazná vůně. Je to tady tenhle ten Palmolive. Že prostě musím vždycky číst Mediterranean Moments, jo, takhle, a to můžete vyhrát i u mě na blogu nějaký vzorečky, takže můžete vyzkoušet sami, jak krásně voní tohle roční období, je to prostě jako dělaný. Fakt je to taková hodně výrazná, mi přijde jako kořeněná vůně, takže na léto se mi to fakt nehodilo, když to bylo v Ladyboxu, ale teďka jsem se k tomu zase vrátila, já tak mám hlavně věci, kterým jsem se vrátila teda. A prostě je tady ten krásně voní, no, co víc k tomu říct, mě to stačí, když to voní sprcháč, takže tenhle Palmolive. Další věc na tělo je tady to kakaový máslo od Balei, o kterým jsem vám už mluvila v těch, co to bylo, v nákupech. Fakt úžasná věc, prostě nádherně to voní, hydratuje, prostě voní to strašně dlouho na té pokožce. Je to takový tuhý, ale vůbec to neubejvá, což je teda dobře, protože nádherně to voní, úplně úžasně, teď jsem to úplně zažrana, takže úplně skvělá věc. To vám taky doporučím, určitě si proto zajděte, protože lepší mazadlo jsem nikdy neměla. Dál tu je z dekorativky, teď jsem hodně používala tady ten make-up Dermacol Pure Gold, je to tady tenhle ten. Teď mi sedí docela i právě k pleti, je světlounkej a dobře hydratuje, takže pro suchou pleť v zimě je to úplně skvělý. Je to rozjasňující make-up, takže vypadáte ještě tak jako svěže, super. Takže ten jsem teďka používala nejčastěji, má takovouhle pumpičku. Nevím, jestli už jsem na ně dělala recenzi. Nevím, možná, že jo. Ale nejsem si teďka vůbec jistá. Takže já se podívám a případně ještě nějakou recenzi teda napíšu. Dál dekorativky, teď jsem
používaná řasenka, prostě teďka je pro mě top number one, tady tahle ta od Miss Sport, je tady ta růžová. Na to ještě teda recenze dělat budu, má takovejhle štěteček, který teďka neuvidíte, ale ukážu, ale v tom článku bude snad vidět líp. Takže tu jsem teďka používala asi celý měsíc, na sem jen jinou nepoužila tenhle měsíc vůbec. A dál předposlední věc, tu mám teďka úplně nejúžasnější tvářenku, kterou jsem kdy měla. Ještě lepší bych řekla, že než ty od Colorami, a to, že ty jsou fakt dobrý, ale tahle ta je úplně nejúžasnější. Je to tady ta od Essence, ty limitky Be Loud. Fakt úplně skvělá, ani nevím, jestli voní. No, tak nevoní, dobře, no. Nemusí všechno vonit, že jo. Ale fakt je nádherná. Já mám zase tady s očmi. Jo, úplně jemňoučka, mám ho teďka na tvářích. Vidíte, že je fakt přirozená, nádherná jemňoučka, nedělá fleky, dobře se blendí, takže úplně super. A je to prostě 01 Apricot. Tak, bomba. Tak se podívejte po ní, jestli u vás ta limitka je taky, tak určitě vám doporučím. Ještě mají v jedné barvě takový víc do růžova. No a poslední věc, co tu mám, je balzam na rty od Labela, který jsem teďka používala úplně pořád. Prostě když jdu ven, tak já mám furt suchý rty, takže potřebuju furt patlat. Takže teďka pro mě top je tady tohleto růžovoučký Labela. Jo, vidíte, že já už mám jenom tohle a mám to chvilku. Prostě furt natírám. A nádherně to voní a skvěle to hydratuje rty, že neosychají, vydrží to na nich docela dlouho. Takže co víc si přát, že? Od zámu na rty. Tak a to už je teda z mých oblíbenců všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že jsem zase někoho potěšila, že jsem natočila zase video po dlouhý době, ano. Jsem teda trochu to zanedbávám. Takže já za to se mluvím, jsem prostě taková, no, už mě asi nezměníte. Takže já se s vámi těším do dalšího videa a mějte se krásně, ahoj!